To kráso. Tento film je inspirován skutečnými lidmi a událostmi. It's all about humanity. Ty vole, co to dělá vůbec na silnici, proboha? Jak ten dědek to auto? To je hříza, ty vole. Tady jedeš kam? Kam jedeš, piči? Tak vole. Po jaké straně se jezdí? Če nějaký světla? No? Nějaký světla? Jsem tě mám sejmul, ty vole. Zajímavé zastavení. Tady není přechod, vole, čuráku. Kámoš, pak mi něco skočí, ty vole, skurvený.
na mě podívá jeden náhel, to je extrém tohle. Extrém, ty vole. Tady furt tady blesky okolo. A... Machny. Brávo. Ale tam byla červená na tom přejezdu. Co to je? Tak ale co děláš, vole? Straight to the brain, brain, brain. Dobrý blinker, kámo. Straight to the Co dělá ten? Ježek žije? On a new adventure.